Hrdinové, pod oknem nikdo nesedí. Na jednou. No jdi tam, No jde někdo odvážný, kdo to přečte, co to znamená. Ale počkáme, ne, já to přečtu. Já to přečtu. Tak holky to našly, ty by to, vy to asi měli přečíst. Jo. Ježiš, už zase, no holky. Jak to všechno stichlo? Hrdinové! Kde jsou ty hrdinové všichni? Lela, jiné, kde to já jsem se hlásila proti. Kdo se hlásil proti? Ukaž, jak se hlásila proti. Takhle se hlásila proti. Jen zdokumentuj kamarády. Dokumentuj kamarády. Předtím jsme se tady něco říkali, ne, že se to nebudeme navzájem vyčítat. Já pro, taky proti. Že jen je na to, že máme důkazy. Tak jediný štěstí zatím je, že se nám nikomu ještě nic nestalo. Žijeme v demokratickém státě, prosím. Tak co, holky? Takže jsme tady všichni. Něco. Ticho, Tenda asi pátra ještě po okolí s Vášou, nebo kde jsou? Oni tady nejsou. Ve chvíli, myslím. Takže zřejmě, jak byl tady vevnitř někdo, nevíme kdo, tak nám tady nechal zprávu. A kde to bylo vevnitř? Na dveřích tady do kuchyně. Asi jsme to úplně všichni přehlídli. Jak byla to máma? No i potom, když se tady rozsvítil, tak já jsem si toho taky nevšiml. Čiže jak tady normálně chodíme, tak... Jako... No, když se zavřelo dveře, tak my jsme se tady tak tam byli. Asi tím. No já nevím, jestli vám to mám vůbec číst. Já bych to nechal holky přečíst, když si to našel. Tak co já, nebo Míšo? Když to přečtělo, nic se stane. Ne, tak čím to nemčí ty. Když už to holky, jsem vypadal, tak si mám vysat. Věž jste se opovážili zažehnout plamen u mě Lucerně. Věň si nevážíte spaňku prokletých mrtvých a přivolali mou duši zpět na tento svět. Netuší, co jste tím způsobili. Vy budište za to strestáni. Třetí den o půlnoci přijdu si pro vaše duše. Pro vaše duše a těla. Pokud nic nedáte, pokud my nedáte, co jest mě a nebude mi navráceno, tři věci, tři symboly Boha, víry a svatosti, jenž jsou mým spasením. Tyto získejte, jinak dojdete zatracení. Já to nepřečtu pro... To bude v... Pro vína. Ne, to bude. Jo, první z nich hledejte v mém rodišti. Bůh s vámi, prokletí mrtví. V jeho rodišti. Takže to je jasný. A co takhle asi pošlu, ať zkouknu všichni, ne? Takže co z toho můžeme tak nějak vyvodit? Jsme oběti darovat. Tři symboly Boha, které Bohu spasili. Kdo by to mohl být ten prokletej mrtvej? Ten zakopaný ten mám takovou obavu, že jsme našli opravdu chodbu z hájenky a lampu toho mrtvýho nebo... Mnicha, nebo jak to říkal Zenda, ne? Takže Ježíku, tam ten kříž teda byl jinak prokletej. Jestli to nebylo dobrý znamení. Je nebezpečný. Ne, to je spíš prokletej. Ale co se tam píše?
Přeštěte ještě jednou, prosím tě. Vy jste se opovážili zažehnout plamen u mě lucerně, u mé lucerně, vy jenž si nevážíte spánku prokletých, mrtvých a přivolali mou duši zpět na tento svět, netušet, co jste tím způsobili, vy budište za to trestání. Třetí den o půlnoci přijdu si pro vaše duše a těla. Pokud mi nedáte, co jest mě, a nebude mi navráceno. Tři věci, tři symboly Boha, víry a svatosti. Jenž soud mým spasením, tyto získejte, jinak dojdete zatracený. Přát, první z nich hledejte v mém rodišti. Bůh s vámi, prokletí mrtví. Takže za tři dny to je... Ve čtvrtek. Ve čtvrtek o půlnoci. Tady nebojí se. No Tomáš už tady nebojí se, no. A Duško, těší. Takže musíme to dát nějak dohromady. Co víme z té pověsti, co nám říkal Zdenda? No když já to byl Mirošov. Mirošov, máme tady mapu. To se koukne možná zítra. Takže je to jasný, máme tři dny na to, aby jsme nějak napravili to, co jsme způsobili. To znamená, že budeme muset splnit jeho požadavky. Je někdo proti? Já myslím, že ne. Takže zítra je jasný, budeme se muset snažit najít tu první věc. Já nevím, co to může být, ty symboly svatosti. To asi, já nevím, jestli to znamená, že mu to patřilo teda. A že když je bude mít ty věci, takže jako... Dojde klidu. Dojde klidu asi. Já si nejde spolu, to možná byly jediné věci, na kterých mu záležilo. No a pak je třeba ztratili. No tak podle pověsti přece toho ne. Se neví, jestli má většinou být nebo ne. Co říkáš? No to vlastně se neví. Jsem svítit tam. Takže tři věci, takže musíme teda zítra si hnedka sehnat tu první, protože pak už asi nebude čas. Tak máme tři dny. Tři dny a to znamená, že se musíme nějak snažit to napravit. Takže máme problém, ale musíme to vyřešit. Jediný pozitivum z toho je asi, že do těch třech dnů se nám nic nestane. Pak už jenom. Že vlastně po nás nepůjde třeba v lese, když půjdeme, ale radši se budeme asi za sebou otáčet, ne, jestli neuvidíme světýlko. Ale asi do třech dnů, pokud mu to nesplníme, tak nás nechá bejt a potom se uvidí. No. Takže souhlasíte s tím všichni? Nikde nikdo, jenom nádherná hvězdná obloha. A ten křik byl odkud teda? Orion, nádherný. Byl tady zkásy, ty jsi tady nebyl ten do. Tam to funguje. Vody. Ale zde dnes maráčím a spáčím, tedy nebude vůbec trvášit. Tak já hej, pro vodu. Viděli to všichni tam? No. Už jsme to četli. Tak si to můžete přečít.